celostní coaching mi pomohl v napojení na sebe, uvědomění si, že můžu říkat vlastně všechno, co mám na srdci, když to říkám s láskou. Můžu ctít své pocity, žít v přítomnosti, tím si tvořit budoucnost. Na psychoanalýze s psychoterapeutem jsem se vždycky dobře vypovídala. Jsem dostala pár náhledů, pár informací, jak můžu s životem nakládat, ale při celostním coachingu s coachem jsem šla do hloubky. Začali jsme hledat vzorce, které jsme začali rušit a vlastně začala jsem žít v přítomnosti, uvědomovat si svoje pocity, to, co můžu, že můžu říct všechno vlastně otevřeně, s láskou. S klienty máme dvouhodinové sdílení, buď to osobně, telefonicky nebo po Skypeu. Doporučujeme 2 hodiny jednou za týden, nejlépe 10 takových dvouhodinových setkání, a kde řešíme vlastně jednotlivé problémy, jednotlivé situace. Celostní coaching není pro ty, kteří nechtějí na sobě pracovat, kteří chtějí zodpovědnost nechat pouze na institucích anebo na jiných odbornicích. Doporučuji celostní coaching pro ty, kteří na sobě pracovat chtějí sami, systematicky a důsledně, denně. Celostní coaching vám pomůže v napojení na sebe, na cítění, žití v přítomnosti, tak jak mě coaching pomohl, mohl pomoct i já vám.